Jdeme do píči. Jestli poznáte podle výhledu, kde to jsme. Čau lidi, já jsem David, tady je Radek. Zdar. A my jsme na další průzkumné výpravě do opuštěné školy v přírodě. No, vypadá to velmi zajímavě, protože teď tam právě opravujou vrátka. Takže ano, že to bude zajímavý, jestli na nás přijdou nebo ne. No, tak to vypadá, že úplně vítaný nejsme, jdem hledat jinou cestu. Přesně. Takže musíme najít jednu cestu, jak se do téhle školy dostat. No, tohle je zatím jenom tělocvična. Velká. Trošku horší přístup sem. Ale to se dá. Bordel děláme. Jsme tu. Samozřejmě, když jdete na průzkoumávačku, tmavý oblečení. Ideální volba, doporučuji. Přesně. Tady hned úlovek berla. Takže to tady nebylo. To si berem. Na obranu. Přesně. Ten hlídač má to vlkohafa, ne? Jo. Na obranu. To fakt klouže. A barvky byla pro tebe. Kretén, vole, mluvil jsem, ale já si dám rukavičku. Jdeme na to. Jdem na to. Další výlezy. Jdeš první? To je dobrý, jak jsme vlastně na střeše, ale jo. Vlastně nejsme vidět teď. Vidět nejsme, ale slyšet, jo. Tak a sem se vydáme. Přes tady to okno. Lidi jsme vevnitř, oknem nahoru jsme se dostali. Žádný násilí, berli pokládání, paní nám by byla třeba najít. Ale ostatně si tady dáme plataná. Chuťovka. Furt tam je pivo. Někdo šel. Někdo asi musel zdrhat. No, ani to pivko si dobře. Přesně. Zapínáme světlo. A jedeme pořádný hell. No, takže jsme se dostali dovnitř do školy v přírodě opuštění, která je hlídaná hlídačem. A dneska tady naštěstí není. Dneska není, ale opravdu takže projdeme si to dozadu na Inter, kde byl ubytovaný a otevřeme si okno, kdyby jsme potřebovali utíkat. Hasičáky už jsou vybraný. Jo. Kdybyste chtěli hasičáky, topit, nebo cokoliv z nerezy, nebo tak je mi líto, tady už nic takového není. Teď jsme právě v podchodu, který spojují tyhle budovy. Tak. Jsou tady celkem 3 takovýhle. Doprava je jídelna a doleva je Inter. A my jdeme na Inter. Inter jako nás ve škole. Tak tam je tělocvična. Jdem do tělocvičny, ale je to celkem prázdný už.
se dělají velký party. Velký rekonstrukce. Probíhá rekonstrukce. Podlahový topení. Přesně, přesně. Tady se dostáváme do velmi zajímavé místnosti, kde je luxusní Bazén. Ale je i výřivka. To je výřivka. Sauna. Sauna, přesně. Ale vem si, jaký Inter má bazén a saunu. To žádná škola U nemá. nás fakt nic takového nevedu. Tam je tak boxovací pytel a ten vypadá, že už něco zažil. Tady máme saunu. Kde jsou stále saunový kamre. Takže jestli chcete, napište, odmontujeme a přivezeme. Přesně. Tady okýnko. Na záchody. Na záchody furt jsou, takže si potřebujete do baráku nový záchod. Dokonce s pivem. Tam. Tak se otevřeme. Takže pokaždý, když někam takhle chodíte, musíte si udělat únikové cesty. A jo. Otevř. Takže uniková cesta číslo 1. Ještě skočíme dolů a otevřeme si unikovou cestu 2. Musíme mít záložní cesty. To nízko. To bychom prošli. Super. Uniková cesta. Tudy půjdeme. Dostáváme se právě do tělocvičny, do které se chodí nad chodem. A je to fakt velká tělocvična, pografitovaná už. Už tam nic moc není. Zbyly tam 2 fotbalové brány. A na takový ty kruhy gymnastický to co je drží. Tady to je taky obří. Jo. Cítíme vůni opuštěných budov. Prosím vás lidi, tohleto odsud nemůžete skákat. Tohleto není úniková cesta. To byste skočili, ale jenom jednou. No. A nebo by vás hned dole chytli. A tamhle tudy jsme Jo. přes tu zechcenou zeď olejnou. Aby se nikdo nedostal, tak to byl olej. Tady můžete vidět starodávný telefon. Takových telefonů tu je ještě víc. Tamhle už ani... Už asi nefunguje. Ta pružinka, co to vrací, nefunguje. Tak asi nezavoláme domů babičce na oběd. No, babičko, jestli se díváš, tak já na oběd dneska nepřijdu. A jsme tady. Ty píťo. Úplně, tady to strašně smrdí lidi. Je teplo. Je tu teplo. Všude je takový chládek, jen tady nejít jak v sauně. Ale nejvíc zajímavá věc na celý tělocvičně je tamhleto, tam. Lidi, takže teď můžete vidět, co byste neměli dělat v opuštěných budovách, protože, co víte, můžete s váma spadnout a asi se už k té babičce na oběd fakt nevrátíte. Nejdřív musíte pevnost. Vypadá kvalitně. Takže vidíte, jestli chcete si zaposilovat a pohoupat se na šibeniční houpačce, neváhejte a přijďte sem. Jen si tady takzvaně vytřu. Se vším všudy se to vytírá. Aby se to tady lesklo, ne? Když se vodáci půjdou nebo tak. No a vlastně tady jsme chtěli přijít jako první, ale koukáme, hlídač se pěkně zadělal. No, očividně nechce, aby se někdo šel No. zaposilovat si. Tak to je pěkný tohle. No. Pamatuješ na základce, jak jsme házeli koulí nebo oštěpem? No. Tak jdeme házet oštěpem. Tak jste viděli, co právě nemáte dělat. Starý fotbalový míč ve tvaru šišky. Ne, to není fotbalový, to je ten Rugby. americký fotbal. Přesně.
Tyhle, my tady děláme bordel. Ne, já jim tady vytíral, já uklízím. Jo. Tady můžete vidět, že i pár urbexerů tady už bylo. Přesně tak. A my samolepku nemáme. Bohužel. Musíme si udělat samolepku. Uděláme si samolepky. Brzo na shopu. Jestli se chcete podívat tak na pěkný výhled, tak doporučuju to tady, vyhlašuju to tady jako rozhlednu. Školní rozhledna takzvaně. Je to tady pěkný. Můžete vidět pokoj dětí. No. Velký pokoj dětí. Tady můžete vidět pohlednici. Ano, Československo. A tady při Hafani. No. To je pěkná pohlednice. Tak jdeme dál. Všechno prázdný. No. Možná nějakýho bezďáka. No, světelného bezďáka. Co je? Záclony. No to je právě ta bezďáka, ne? Aby jsem ráno nesvítil sluníčko, tak si tam Jo. nabral záclonky. Pokoje jsou úplně identický. Možná někde najdete o skřínku víc, o skřínku míň. Víme, že tady taky probíhá rozsáhlá rekonstrukce. Rekonstruuje se to tady, bude to 8hvězdičkové. A zde můžete vidět celá kvalitní knihovnu. A to by se ještě dalo rozštípat na okno. No. Otevřený okno tady? No, ale zase lidi. Tohle taky není uniková. Ne. Tohle by se to. Prosím vás lidi, odsaď, neskákejte. Dopadlo by to špatně. Tohle taky není. Nějaká kuchyňka tady. No. Tyjo, to je pěkná linka tady. Dal by se novému domu. Hej, to byla Houbička. To byla houbička. Tady můžete vidět, jak je to obří. Jo, je to rozsáhlé. Tato škola disponuje i kinosálem, o velkou jídelnou, šatnama a dalšíma lůžkama a dalšíma pokojema. A ještě můžu dodat i obřím podzemím. A to je i podzemí jídelnou. Tak odebírejte, no a my se tam třeba vrátíme na točit. Třeba ten kinosál, kde je i promítačcí místnost, takový jiné vychytky. Takže lidi, slyšíte dobře, za 11 lajků máte tady další díl. Ano, a 20 odběratelů. No, tady už to trošku rozsáhlý. Už se rozjela. Tady vidíme, že bude se nahazovat nová omítka. Stará už je tady. Jo. A asi i nový zásuvky budou. Kabely samozřejmě. No a co to máme tady? Tady je televizor. Starý televizor. No fuj, ale tady to smrdí. No. Jo, tak můžete se podívat tady. To moc nevypadá. Dobře. No, tady to právě rozsáhlá rekonstrukce zasahuje hlavně na tuhle místnost. Protože tady je i starý poctivý televizor. Tohle to je kvalita. Tohle to si dát k počítači a rozjet tam ten mantra. No. Vidíte? 3D, postupujeme do toho více zajímavé. Ano. Tady koukám, někdo si připravil nábytek, že si ho vezme. A si přišel hlídač. Tady už je to nanosné. A No. nechápu, proč to nosí nahoru. Tady nějaký rádio? Nebo co to je? Od Tesly. No jo. Nějaký elektroautac. Rádio, kvalitní, poctivý. To tady pustit, tak to A tady ozvučí další. celý areál. Jo, tady to je trošku rozebraný. Ty vole, normálně strom tady roste. Prostě já nechci mít květináč v pokoji, já chci, aby mi rostl rovnou ze země. No, je to škola v přírodě, v přírodě taky revní. I s kořenem. No, tady je ta rozhledna, jak jsem vám říkal. Můžete vidět kvalitní záběry. To je satelit, tam chytnete i mimozemský signály. Tady je ten výhled opravdu krásný. Tam je taky další střecha. Celá střecha. Taková oplechovaná. Ano. Takže lidi, jestli chcete další video, kde se vydáme do tady toho, tamhle toho, kde je kinosál, jídelna, kuchyně
Tamhle spoustu dalších pokojů. Tak 11 lajků a 20 odběratelů. Slyšíte dobře? Ještě jednou zopakuj. 11 lajků a celých 20 odběratelů. Ano. A my se sem znovu vydáme. A jestli se to bude nějak líbit, tak se vydáme tamhle do další budovy. Přesně tak. A jestli chcete vidět jedinou vybavenou budovu z tohohle velkého areálu, tak to bude poslední video z tady toho areálu. A hlavně to nejzajímavější podzemí. Podzemí. Údajný podzemí. Ano. Tady se pokusíme pro vás najít. Ještě, když jsme tady, schválně elektrika nefunguje. Ale jestli voda? Ne. Jak se dalo čekat. Se ale dostáváme z poslední budovy intru do budovy, kde už se něco vyučovalo. Kde jsou chemické třídy, takový jak základky, s katedrou a s umyvadlema a takovýma zásuvkama prostě. A dokonce tam je nový ekosystém. Ale teď jako to opuštěný, tak si to tam žije vlastní ekosystém. Zajímavost. YouTuber Fizy, neboli konkurence, tak tady točil taky pár videí. I od něho jsou tady známky na točení. Samozřejmě si zase očistíme boky. Přesně. Nechceme tady našlapat žádný bordel. Takže 11 lajků, 20 odběratelů a půjdeme. To je jeden stvárný, kde je koberec. Co, takový luxusní. Tady to byl ten luxusnější pokoj. A tam je další televize. Další televize. S nějakou větvičkou. Nějaký plány. Exekuční plán? No. Si něco přečteme? Krásná televize. Asi už nebude fungovat nějak. Ne, reproduktor Zase od Tesly. Tesla dělá reprachy. Jdeme do toho do těch slibovaných učeben chemických a ten tudy natočili dobře. Je to úplně nezajímavý, ale tudy jsem ten Fizy na videu. Jo. Tady vidíte pozůstatek Fizyho youtuberské aktivity, neboli drápy od takzvaného servera. Ne, to bylo potom ještě jiný video. Ne, to bylo s kočkou. Jo. A jsme tu? Jedna z mála tříd, která je vybavená. Tady to žije vlastně jako Jo, tady někdo vyskládal nějaký šroubky, kohoutek. No, už se to fasuje domů. Dá se říct, že stejně to jsme měli na základce, jenom trochu víc hnusný. Lidi, když sem chodíte a pijete tady nějaký skurvený pivo, tak ho aspoň odnášejte, protože za tohle dostanete 3 koruny. Proč to tady necháváte pohodlný? Já s tím nikam teď nepůjdu, protože vy, který na to koukáte, si se můžete dojít a vydělat si minimálně 6, 7, 12 korun. To jste viděli na videu, 3 lepáče snáš. Prostě dveře. Vrzací dveře. Tady můžete vidět nějakou knihu. Kniha hříchů. Ta kniha už to má taky za sebou. No. Nějaká Praha, Ostrava, Chomutov. Jen tak na schodech prostě najdete židličku a ne, že vás napadne skopnout dolů. To je jaké konstrukce první. Ale čunata, střešná kýka prostě. Přesně. To je jaký. Někdo chtěl sklouznout. Tady se takzvaně jezdili závody na schodech. Neměli dobrý, tak se dveře dveří. Tady jsme venku. Tak se podíváme na nejvyšší bod všech tady těch bodů. Takže lidi vlastně tady všechno, tady to jsou ty odborné místnosti, kde se nějak vyučovat. A tamhle ty velké budovy, tak to jsou ty intry a zatím je tělocvična. A jestli poznáte podle výhledu, kde to jsme. Takže už jdeme z té střechy dolů. Najdeme to naše otevřené připravené okýnko a půjdeme dom. Já myslím, že tohle byla úspěšná expediční výprava.
Ale lidi, fakt nezapomeňte na to. 11 lajků a 20 odběratelů a my se sem znovu vrátíme. Říkáme to celý video, ale protože prostě je to tak, je to pravda. Je to tak? Musíte tam těch 20 odběratelů naházet. Tady taky nějaký dveře. Tím bychom asi i mohli odejít. Je to je k tomu přivrtaný takhle. Tak. Až si můžeme taky připravit okýnko. Takže už se právě teď se vydáme vlastně tomu bazénu s tou saunou. A půjdeme ven, protože tady není už co točit. Museli by dát 11 lajků a 20 odběratelů, aby jsme šli tam, kde to je nejvíc zajímavé. Kde je kinosál, jídelna, kuchyně, možná i podzemí a další hromada pokojů, které jsou i víc uplatné. Ale povedlo se konečně po několikátých výjezdech sem zkoušení to natočit. Se konečně povedlo to, že jsme se sem dostali. Ne, nikdo nás neviděl. Hlídač dokonce i odjel. Viděl, ty tam byl nebo ne? Nebyl. Nebyl, dokonce je furt pryč. Já myslím, že za naší odvahu a zbytečný pokusy se sem dostat, bychom si zasloužili i ten like. Přesně. Říkali jsme dlouho, že to chceme jít a natočit. Ale my jsme se snažili, ale ono to prostě nešlo. Po jednou nás vyšlo, po druhý zase nebyla technika, jiný nebyl čas. To je hodně. Takže jako by to ocenit tu snahu a to, že jsme se sem fakt vydali a dostali a natočili to. Ještě vám můžeme ukázat náš profesionální gear. To je to světlo Jo. a svítí to jako docela dost. No. Svítí to hlavně Teď to moc není vidět, protože tady je docela světlo. Ano, to hlavně svítí do šířky a pak máme tohleto dodávky. Ano. Takže zářivně postupem času třeba budeme mít víc techniků, lepší světla, lepší kamera, mikrofony, zvuk, ale to všechno záleží na to, jak to bude oblíbený. Ale Můžete vidět, nějaký feťáci už tady byli. no, tady se to rozjíždí. Každou sobotu večer pořádná bezdělácká afterparty. Tak a my jsme u našeho unikového východu. Můžete vidět ten bazén. Ale já myslím, že prostě Je prostorný. Mohli do bazénu, úplně si tady nezaplaveš, víš co? A takový dlouhování ve vodě, to by stačilo. Lidi, příště, jestli nějaký příště bude, podle vás, jak dáte odběry a lajky, tak půjdeme do té velké tělocvičny s boomboxem 3 a rozhulíme to tam naplno a rozjedeme tu party bezdělackou tady. Lidi, můžeme vzít i víc lidí, jestli někdo s náma bude odhodlaný sem nalítnout. Přesně, napište do komentů a my se skontaktujeme. Není problém, můžeme vzít. Ale nezajistíme to, že víc sem přijedeme. Takže se vrátíte celý. A nebo že se vůbec někam dostaneme. No. Protože občas to fakt prostě nejde. Běhají tu koně, jezdí tu hlídač na koni dokola, kde byl. Takže A občas má i sebou psa. Přesně tak, takže to sem úplně nepolezeme. Dřív vlastně tady policie České republiky měly výcviky na koních v tomto areálu. Takže po celém areálu můžete najít koňský hovna. A na internetu se píše střeženo hlídačem ze psa a všude kamery a čidla na pohyb. Čidla na pohyb vím, kdo jsem montoval dokonce, ale ty už tu fakt nejsou. Ani elektrika tady nefunguje. Jdeme asi. Takže lidi, jsme si to tady trošku potunili. Přesně tak. Dali jsme se do práce a možná se dalo dát vyndat. Takhle. Tak jdeme. Tak mě natoč. Počkej, tak já ti dám mikrofon. Jo, tak. Dám takhle. Takže vidíme. Počkej, já dám to tvoj. Jo. Je to tvoje. Tak, pojď. Dává jde na to. Profesionální výzkum. A je venku. Jdeme do píči. Tady vidíme ten vlastně nadchod do té Do té tělocvičny, ano. Tady je to otevřené okno, který jsme si lehce potkali. Vlastně tamhle je taky taková budova. Ta je taky zachovala, ale je tam vlastně místnost, kde jsou zavřené dveře a tam se nedá dostat dolů. Nahoru jo, ale dolů se nedostane. Takže to bych chtěl nějak pošéfit, abych myslel. Možná v dalším videu přitáhneme taky nějaký gear. A vidíte tady takovej
zasyflený hlídač jsem normálně nalil motorový olej. Jsme si odklidili cestu a jdeme do píče. To docela klouže lidi. Bacha, teď vole. Zase a jak vidíme, hlídač tady naházel rychle, aby jsme se sem nemohli dostat. Když ale, úplně na píči to dalo. ale myslíte, že něco odzastaví, možná tak vozíčka. No. A jsme venku. Takže lidi, jsme na závěru dnešního videa. Doufáme, že se vám to video líbilo a ještě jednou opakuju. 11 lajků, 20 odběratelů a jdeme sem znovu. Přesně tak. Takže asi zdar. Čus!